To je těžká pozice po tak výborném výkonu. Jediná možnost je uchopit to úplně odjinut a to taky udělám. Nevím, jestli vám přesně odpovím na tu otázku, co byla teďka položena, pokusím se, ale já jsem taky zkoušel se samozřejmě odpíchávat od toho názvu tady té dnešní konference, to znamená geometrie života, protože jiné zadání nebylo. A protože jsem strašlivě konzervativní, jsem kněz, tak jsem si říkal, že jak jinak, než uvažovat o životě strašlivě konzervativně, jo. Geometrie, aspoň ta klasická euklidovská, pokud vím, tak počítá s třemi rozměry prostoru a do teorie strun se nebudu pouštět, ale čas tam trošku vpustím. Každopádně mám pocit, že se často o životě uvažuje spíš ve dvou rozměrech, možná i v jednom rozměru, protože se uvažuje o tom, že život je jenom to, co se dá hmatat, co se dá vnímat, co se dá čichat, co se dá vidět a tak dál, prostě co lze osahat svými smysly. A já myslím, že to tak úplně není. Jeden můj kamarád je taky ten konzervativní kněz a zároveň biolog Marek Orkovácha, tuším, že byl, bude, či je na jiném TEDxu, tentokrát v Brně. Tak on jako biolog říká, že my biologové, tedy oni biologové, zkoumají, či zkoumáme, co to je život. COHN, různý ty aminokyseliny a takové věci, velice důležité. A on říká, otázka je, jestli neskoumáme hardware života. Jestli je tím softwarem života není přece jenom ještě trošičku něco jiného. A myslím si, že to je docela dobrá myšlenka, protože řada lidí říká to, co si ohmatám, to, co cítím, tak to existuje, nic jiného není. Vy tady třeba sedíte na sedačkách docela měkkých, já jsem na ní taky seděl, a řada lidí říká, no tak tahle ta sedačka, tak co to je? Tak je to kus nějakého dřeva, doufám, nějakého laku, nějakého čalounění, nebo nevím čeho, má to nějakou váhu, nějaký rozměry. A to je to, co existuje, to, co je. Nemyslím si, že by to tak skutečně bylo, a myslím si, že jsme na tom asi mnozí podobně, protože samozřejmě to je pravda, to existuje, tak to je. Ale pak je třeba ještě jiná pravda, třeba to, že je docela pohodlné na té sedačce sedět. To znamená, že ta sedačka je tady proto, abychom nemuseli stát, například. Nebo si taky říkám, že když tu sedačku někdo vytvořil, tak možná to pro něho byl způsob výdělku. A ten důvod toho výdělku bylo to, aby měl z čeho žít, třeba cestovat trabantem někam, nebo něco podobného. Možná ta sedačka, asi to tak úplně nebylo, ale možná, že jo, možná, že to někdo dal jako dár někomu jinému. A pak najednou se tady objevují další a další pravdy, které jsou taky důležité, stejně důležité jako to, že má nějakou váhu a nějaký rozměr ta sedačka. A já bych skoro řekl, že je důležitější, podle mého názoru. Říkám, že důležitější je to, že nějaká věc je třeba způsobem daru pro někoho jiného, než to, z jakého materiálu je stvořena. Jo? Nebo protože člověk je stvořitel, že jo? Tak je stvořena. I když to, že je z toho dřeva a tak dále, tak je pravda. A to je to, co tady bylo naznačeno, protože jedním z mých takových inspirativních bytostí nejenom pro mě je člověk, který žil před 800 lety a jmenoval se Jan Johannes Eckhart. Byl to dominikán, mystik, vědec a taky heretik, jak jinak. A tento člověk říkal, že jsou tři způsoby pravdy, tři základní způsoby pravdy a zároveň tři způsoby modlitby. Věda, mystika, umění. A pro mě to bylo nesmírně inspirativní, protože to je přesně o tom, když postavíte na nějakou vyhlídku různý lidi, postavíte tam dřevorubce, postavíte tam dítě, postavíte tam básníka, postavíte tam filozofku, fyzika, chemičku, tu ženu, teologa nebo nevím koho, a z té vyhlídky vidíte les. Všichni se dívají na ten les. A každý samozřejmě o tom lese řekne něco úplně jiného. Dokonce tam nemusí být ani jenom tyhle ty obory, ale může tam být někdo, kdo s tím lesem má nějakou osobní zkušenost. Něco hezkého tam zažil, nebo tam třeba zažil něco, co nebylo tak úplně hezký. Každý člověk o tom lese něco řekne. A každý člověk, pokud teda se nesnaží mystifikovat, tak samozřejmě, že říká pravdu. Ale kdyby se ti lidi obrátili proti sobě, obrátil by se proti sobě fyzik a proti němu třeba teoložka nebo něco takového, nebo básnířka. A teď by si ty pravdy řekli vůči sobě a snažili by se je vzájemně rozebrat metodou svého pohledu na tu věc, tak si roztrhají občanky. Protože pochopitelně, když někdo o lese řekne nějakou básnickou metaforu, nebo řekne, já jsem dřevorubec a to je hlavně v živobytí,
A proti tomu se postaví třeba biolog a řekne, ne, les, to je nějaká fotosyntéza, nebo nevím, co všechno možného, tyhle ty věci, tak to je jakoby nekompatibilní. Ale přesto ty pravdy pravdami jsou. Ale pokud se bavíme o tom, co je nějaká, řekněme, dosažitelná objektivní pravda, tak tou objektivní pravdou je ten les sám. A je to jiný způsob toho, jak používáme slovo pravda. A myslím si, že toto je docela důležitý, protože tu objektivní realitu, tu pravdu, nikdo z nás není schopen uchopit. Nikdo z nás si nemůže vlastnit tu pravdu, to prostě nejde. Nikdo z nás lidí teda. Jsem kněz, to víte. Ale přesto všechno, ty pravdy těch různých lidí, kteří jsou na té vyhlídce, nás všech, co tady jsme, když se díváme na něco a popisujeme to, tak pravdami jsou, ale není možný je stavit proti sobě. To je nesmysl. Je potřeba je umět, a to je potřeba být taky tomu trochu pokorný, jo? Umět je vnímat vedle sebe, jako určitou škálu, určitou mozaiku, určitou barevnost. Protože čím více těchto způsobů pravdy jsem schopen vnímat, tím lépe vidím možná i ten les sám, protože ten les je skutečně pro někoho třeba tou dávnou vzpomínkou na to, jak jsem se seznámil se svou ženou nebo s někým jiným. Nebo kdy jsem se tam naopak s někým pohádal, nebo co já vím, kdy jsem vylezl poprvé na strom. Tohle to tam všecko samozřejmě je přítomný. A myslím, že přesně takhle to vnímal i Eckhart. Že jsou tři způsoby pravdy a tou pravdou se dá modlit. Modlit to znamená hluboce být s Bohem nebo s druhým člověkem. A ty tři způsoby jsou věda, tedy ten způsob smyslový vnímání těch věcí. Je to mystika a je to umění. A konec konců, když jsem studoval teologickou fakultu, tak myslím, že to byla škola dost těžká, ale věřím tomu, že pro třeba fyzika, který je trošku svépravdivý, jak to říct, tak to není žádná věda, že jo? Protože tam, když se stanoví nějaká definice, tak ta definice vypadá trošičku jinak, než třeba ve fyzice. Ta definice je formou metafory, protože jak jinak se chcete vyjadřovat o věcech, které nejsou fyzicky vnímatelné. Takže o tom to je. To je to, když se dívají různí lidi na jednu věc. A přijde mi to docela důležitý. Když, dejme tomu, budete vykládat někomu pohádku o červené karkulce, proč vykládáte, nebo proč vykládají třeba rodiče pohádky dětem? No jasně, to je blbá otázka, že? Taková návodná, omlouvám se. Určitě nevykládám pohádku dítěti proto, abych pletl hlavu dítěti tím, že existuje nějaká sedmihlavá sáň nebo tříhlava, nebo nějaké sedmimilové boty, nebo něco takového, co jakoby neexistuje. Jo. Ale vykládám tu pohádku proto, protože jsou tam principy pravdy, dobra, lásky třeba, který chci předat svým dětem, tak abych je dobře vychoval. A používám k tomu příběh, to je mimochodem i způsob dokumentaristiky. Takhle to funguje, nebo způsob filmu, že jo. Prostě předávám skrz příběh něco, co má nějaký smysl. Něco filozofického, protože o tom to je poznávat, co je zatím. Ale v okamžiku, kdy já budu, dejme tomu, a já se nechci navádět do fyziků, protože já znám celou řadu fyziků, kteří jsou přesažní, ale pokud budu takový ten hloupější fyzik a budu se snažit tuhletu pohádku rozebrat metodou exaktních věd, taky dokonale strhám, ale znamená to jenom jedno. Nepochopil jsem žánr. Nepochopil jsem žánr. A o tom to je. A já jsem se včera vzpomněl na to, to je taková známá věc, když se v roce 1961 vrátil Jurij Gagarin z oběžné dráhy Země, tak nevím, do jaké míry to byl jeho názor, nebo to byl názor propagandy Sovětského svazu, ale každopádně říkal, Bůh není, protože jsem ho tam neviděl nahoře. A říká to více než 20 let poté, co jeden belgický kněz, páter Georges Lemaître, dal dohromady a stanovil teorii velkého třesku. Říká to zhruba 100 let poté, co Johann Gregor Mendel stanovil základy genetiky. A říká to zhruba 700 až 800 let poté, co františkán Roger Bacon stanovil základy vědecké metodologie, podobně Albert Veliký a Tomáš Akvinský například stanovuje důkaz z Boha z příčiny. Říká, že každá věc má svou příčinu. Tudíž na rozdíl třeba Aristotela, který byl
opravdu hluboký a velký myslitel, tak pro něho, kdyby řekl, že hvězdami pohybuje něco jiného nebo někdo jiný než bohové, tak se dopouští rouhání. Tomáš Akvinský, ten je svatý, že jo, takže myslím, že není tak úplně jako odvržený ani náma katolíkama, konzervativníma a dogmatickýma. Tak ten říká, že všechno má svou příčinu a pátrání po příčinách není samozřejmě rouhání. Když se budu ptát potom, jak to funguje s tou planetou a jak se sluneční soustavou a tak dál, tak on říká, že když budu pátrat po příčinách, tak stejně se nakonec, a to je ten jeho důkaz Boha z příčiny, jo, stejně se nakonec dostanu na začátek, kdy zjistím, že kdyby nebyl nikdy někde ten počátek, tak vlastně nemůže existovat ani ten poslední důsledek. Že někde se ty příčiny musí opřít. A on říká, na počátku je příčina, která je zapříčiněná sama v sobě. No a víte, to je jasný, co tím myslí. Že? Ale je to 13. století. Jo? A myslím si, že on tím třeba stanovuje to, jakým způsobem je možné vůbec vědecky zkoumat a zároveň to není nic, co by bylo postavené proti třeba Bohu. Já jsem se před časem potkal s jedním akademikem Emilem Palečkem, což je objevitel elektrochemické aktivity DNA, kdy jsem se ho ptal, jaký je podle něj největší omyl, třeba v biochemii, protože to je jeho obor, tak on říká, no největší omyly, kterých tak jako potkávám, jsou ve středoškolských učebnicích. Protože tam se často potkáváme s tím, že je všecko jasný, máme všecko vyzkoumané, už víme, jak to je. A on říká, no na začátku 90. let jsme si to možná mysleli, že máme k tomu blízko. Dneska jsme 20 let poté, těch informací máme neuměrně víc a možná bych se připojil k tomu Sokratovi či Platonovi, který tady už zaznil. Jo, víme toho mnohem méně, možná i to, že toho mnoho nevíme, ale přesto toho víme více než před těmi 20 lety. A toto mi přijde docela důležitý. Už tady dneska zaznělo to, že je potřeba být opravdu pokorný, nemyslet si to, že moje pravda je jediná skutečná. A že jenom ta moje pravda musí převážit nad ostatním a tak to prostě nejde. Vzpomínám si na to, a už budu končit, mám 2 minuty 51, 50, na to, jak jsme asi před, já nevím, skoro 20 lety rozjížděli s jednou kamarádkou jednu aktivitu s lidmi s mentálním handicapem, ale to není ještě úplně důležitý. Důležitý je to, že my jsme si absolutně nerozuměli mezi sebou, absolutně ne. Jo, představte si to, že ona měla takový způsob myšlení, který já jsem nechápal, že jo. Představte si, že někdo jiný přijde teďka semka a řekne, začne tady pobíhat a říkat, okamžitě musíte jít ven a vynést všechny cenné věci a nevím, co všechno možně na ulici. A vy se zeptáte, proč? A ona řekne, no a čekali byste, že třeba protože hoří, ne? Nebo tak, taková logický argument. A ona řekne, no protože venku je pod mrakem a chodí tam lidi třeba. Prostě úplně nelogický argument. My jsme se absolutně míjeli. A nemohlo to dopadnout jinak, než to, že jsme se v té své práci rozešli, protože jsme nebyli absolutně schopni spolupracovat. A ona dělala stejnou práci jako já, ale jinde. No a po letech já jsem se stále víc a víc dozvídal, jak ona funguje. A bylo to strašně zajímavé, protože i jak ona, tak i já jsme dělali stejnou věc jinak, přesto to mělo své dobré plody, fungovalo to, přestože já jsem naprosto nechápal, jak to mohlo fungovat u ní, protože to je přece úplně ulítlý. A vedlo mě to k jednomu rezultátu a to, chlapče, co si o sobě myslíš? Myslíš si, že jsi norma všeho, jsi norma existence, podle tebe se to musí všecko srovnávat. To je dost divný, ne? Uvědomil jsem si, že jsou různé způsoby bytí a různé způsoby, to tady taky dneska zaznělo, kolik je lidí, tolik těch způsobů je. A pokud jsem mravnej a pokud je mravnej i někdo jiný, tak je úplně jedno, že mu nerozumím, jak to dělá, protože to přináší dobrý plody. Tak a pokud jste náhodou nikdy v životě neslyšeli kázání, tak z toho právě byli svědky. Děkuji.